Vídeňská vůrst? Děkuji ti, maminko, a je to sice nechutný? Ne, už ne! Bla! Jo, to jste si teda tady na sebe dali? Tady máš speciálně mastičko, tatinku. Oh, fuj, no. Jo, jdeme si na pusí. No, tak já... Jo, už je to hotový, dobrý. Tatínku, ono to nefunguje. Jo, otoč s tím, maminko. Tak, pořád nic, ale tak... Tak dobrý, sice jsem celá mokrá, ale ještě se projedu na banánu. Vezeme hovna. A nějaká piča přijela. A maminko, přivezli hovínka prasečí. Taky bych si dala, moje babička taky dělala vala. Jo, jdeme jo, tak jdeme na hovna. Jo. Dobrý den, já jsem se na vás tak těšila. Dobrý den, slečno. No, konečně. Já bych si dala jedno hovno z výtažku tlustého střeva. No, dobře, tady máš. Děkuju moc. Já bych si dala bílou čokoládu. Je to bílý? Máte, tady si vemte. To je ode mě. Bum bum. Pro tebe už nic nemám. A máš sumolu, buřte. A já zase chutnám hovínka, no jo, to je dobrý. Ty jsi se nechala se šajzy, ty jsi Hitler majny. No, vajcát jsi nám tam dala. Ty jo, tatínka. Tak, a teď tam nalijeme spermat. A teď s tou vařím dítě. Ty vajíčka stejně ležely dlouho v žublíku. Za měsíc bude, za 9 měsíců hotovo. Mícháme. A dobře jsi to zamíchal. Je to na prdele, koncentrátní tábor na vás. Tady zmrdí, tady děláte bordel. Tak, nalejeme těsta. Tak jak si palila, kurva. Já už upekla číňana. Žlutej pán. Jaké trikšoty tohleto? Jdeš hobu debile, jsi tlustý a máš brejle, ty pičo jedna. Co jsi to říkala, ty špíje? Děkuju ti, maminko. Já, to byl dobrý Číňan. No tak to sem dej, já mám hlad už. Ten hubu, seš jak prase, prasata jsou hubenější jak ty. To byla dobrý. Co tady, co... Co to tam dělají, ty smradí, vole? Jo, já jsem princezna! A já jsem Kašpůrek! A já jsem princezna! Ne, mazejte spát! Děláte tady! A chápe mi, bracho! Co to kurá bylo? To je mi divný, kdo tady dělal? To asi nebyli oni! No, už to stichá. Dobrý. Můžeme?
No, tak teď se budeme dívat na receptář. Už se těším, až to zapnu. Když na zahradě máte kytičku růžovou, vaše prdel vám na to se dívám chvíli políbí. Opilujou vás a vy z toho umřete, tak úřek udělají s vás sladinu. Jo, když nosí špitel, my jsme tam neprcali. Co to děláte, hajzi? Ale ta televize, nechceš to dělat stlumit trošku a říkám, že jsme tam neprcali. Ne, nebudeme to stlumovat, proč jsme to stlumovali, teď je to úplně OK. Jo, tak vy jste prcali, tak jo. Žlutá kytička na poli roste a já nevím, co mám dělat s tou kytkou, ona chcípla, dobrý. Ale dědo, fakt, stlum to, tohle se nedá jako tohleto. Co to děláš? Já si tady drhnu piču, takže neruš, já si jdu. Je, vypadáš jak pešťák. Já jdu chrápat teda, mámo, táto. Nazdar, tady dám tesák pod bundu. Zamknu dveře, ať se sem ta piča nedostane. Jo, tak jo. Já má pravdu. Tak už vypadněte, já chci svoje prašky. Tak držte huby a spěte, nebo si pro vás dojdu. Můžeš spát nebo ne? Já nemůžu spát, docela mě svrbí frnda. Já to chápu, no jo. Zase mě svrbí prdel, to není možný. Ach jo, teď mě svrbí v prnda i prdel. A teď si podrbu kozičky, no jo. Spíš! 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 Spí. Tak jo, tak já jdu taky spát. Ale svrbí mě ta frnda. A teď mě svrbí, pořádně svrbí frnda, ale hloubš. Teďka to docela na okrajíčku. Jedna frnda. Neboj se. Mám tady pro tebe mídlo na frndu. Potom už tě nebude svrbět nic. Ale za to si vemu... Tako, tak se měj. Titulkové scény nevedeme.